Ahoj, tady Deus, a vás vítám u další epizody ze Šumana dvojky. V minulý epizodě se z toho stalo hodně, jenže se bohužel nenahrál. Prostě to zase selhalo a už ten Shogun prostě sere. Jo, abych vám říct pravdu, jo, protože já natočím 3 epizody a mám z toho jedno video, protože 2 se prostě poserou. Jo, jako už mě to fakt nebaví a jako předělávat to nebudu prostě, nazdar, vole, jako fakt to seru, vole, tu kampaň, vole, vykurvená celá, vole. Bullshit stylem, vole, že nevíš, odkud přijdou, vole, nějaký sere, vole. Mě to nebaví, vole. Kampaně sere a nic jiného. Tohle měla být 11. epizoda, bohužel mám jenom 9., 10., prostě tam měla 4 kilobajty. Jo, co to je jako, jo. Co, už fakt bude vymrdat, vole, skurvení ovladače. Já nevím, čím to je, jo, prostě já jsem na chvíli pozastavil natáčení v tom tý 10. epizodě, asi se to posralo, já nevím, já tomu nerozumím. Bohužel to prostě chybový hlášky neumí nahlásit, jo. A když se ani natočí tohle, vole, jakož to je do prdele, vole, skurvená hra, vole, fakt. Thank you.
tam? Sobotky. Sněží to, bože, tak nesnáším. To je můj neoblíbenější titul, ale jako hlavně kvůli období, jo, jako by hlavně, jako prostě, že to je Japonsko, jo, ale prostě to je takový vykurvený, jo. Já nevím, jakoby, nevím, jak ten natáčecí program funguje, jo, že jestli to natáčí nějak do tempu a z toho tempu se to prostě ztratí, ale já nevím, jo. No prostě mi to sere, jo, to prostě tohle má být 11. epizoda, bohužel, jako 10. Musím to upravit. No, já tady nikde není, že asi nemůžu. Měl jsem dva, no? Jo, že prostě, když se koupáte, že na mapu, jo, tak mám mnohem víc, než, jo, než jsem, než to bylo v 9. epizodě, že jo. Prostě, bohužel, jako, a s tím prostě nic nenadělám. Look, just to make a pedal on Ach, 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 ach. No, Marmadu, tady si tady necháme takovou pojistku. Čtyři, osm, dvanáct, čtrnáct, takže potřebuji ještě šest. To takhle, ještě jedno ninju. Já nevím, co je tady v kýžu. Bohužel jako ne. Zkusíme další diplomaci. Jako spíš. What do you want? Kým já ho hočím?
co s tím mogami. Že mě stejně s tím tahu vyhlásí válku zase, Hattori, jo, vlastně to. Ne, nevyhlásej. Změna. Si usoudili, že už na mě nemají. Přišlo jednu armádu zatím jenom. Stačený port. Nic. Musíme dělat tohle. Musíš sem. Jistě jak to tady vypadá. A tady jedna armádička taková. Už jsem na svém území. Kdy neporušil žádný. Očividně máme hranici už s těma mugami, ale ne. Má asi 4 hodiny, jako... Prostě je to sere, jo? Že jsem natočil prostě epizodu a zase tam není, no. Už nevím, no. Asi na to nemám stroj, na ty novější tituly. Ještě tady by to mělo, ne, to ale nedělá. Zatím to budeme dělat takhle, neschovávat domino. Ne do domino, ale jako do mino. Čeká ty. Sem. No. Máme 36 tisíc. No, co ostatně, že možná. Já nevím, že mě zkonvertovat na křesťanství se mi fakt nechce. Přežijem, tady nechám... A křesťaní ty pořád jde nahoru, ty jo. Kurva. Já udělám kostel. Bože, 15:45.
Když to je... Bývají peníze, a to bude asi tím, že... ...rekrutuju jak blázně. Myslím, že tím bude stačit. Son is born. Co je hodně. Co je hodně. Takže... ...tě rekrutnout jako bude mnohem hlavnější, jo. Tady v těch pravnici. Myslím, že zkrajeme ještě do Bay, to je... No, to je to Affection for Materasu. Já ho všem... Musím zvednout daně, ale... Je zvojnásový příjem. No, jako to je, jakoby, takhle to má fungovat, jo, že prostě, když to zvednete, jakoby, o dvě, tak je to krát dvě, jo, prostě. Ne, jako v Attilovi, tyhle, tam máte, že to zvedne o polovinu, vlastně, tý předchozí, většinou, a pak to je o nějakou jenom čtvrtinu, vlastně, že, když máte příjem 10 000, tak máte jenom, pak máte vlastně 15, a pak máte 17. Nejvyšší zvýšení, jo. Prostě, ale k tomu minus 5 000 ale veřejný pořádek pomalu. No jako, já jsem nějak, nevím jestli v té desátý, kterou, tohle je vlastně desátý, ale tý předchozí desátý jsem, možná devátý jsem říkal, že je žádná budova jako nezvyšuje, kromě těch univerzit, těch škol, jo, to je knihovna, že zrovna, ale nezvyšuje jakoby nějak, jakoby výzkum, jo, tady jako jo, ale podívejte se, a to plus jedno, plus 2%, jo, jako jasný, že pak máte, 50 regionů, tak je to plus 50% třeba, že? Nebo plus 100%. Myslím, že tady na kostely, že ho zvyšujou to či, jakoby, že? Tohle zvyšujou ty pevnosti a tohle zvyšujou ty kostely, že? Že jsou takový drobotiny, že se to prostě... O tom se dá ani mluvit, jako, nebo nějak slušně, ale to, že prostě, ale... Prostě, ale na hovno. Někam jak stejně spíchá. Jdem dál.
Je to dlouhý to čekání, jo, bohužel, jo, já s tím nic neudělám. Na rychlejší mašinu nemám. No ne, kdo se tady ukázal? ...33%, tyhle, co to je za druháka? Fail. Jako co tady chce dělat, tak já mám mnohem schopnější armádu. To je jako, to je hruza, 5%, jo, vlastně. No to ten rádius tam dělá nějakých snad 40%, jo, ale to už... Jako je, to se nemůžeme těžku. Extrém, co se týče, je to takový, bych řekl, přehnaný, jo, že některý ty hodnoty, jo. Co on tam zase kdy změnil, jo. To bude co, dolako jestli, jo, tak. Jo, tohle nám prostě, ale to prostě tohle je zkušenosti, jo, to prostě získají boji, jo. To samý tady, jo, zkušenosti, co je tohle. Banzai, nepoužívám schopnosti prostě, jo. Zase zkušenost, jo, zkušenost, to prostě nemá smysl a kvůli budově, když navíc ještě k tomu ani nejsou jakoby Ashigaru v meči, že jo. Máte jenom spír, že jo, Ashigaru. Jo, tohle určitě ne, máme nic to. Praticky todl, jo. No nic, jdeme dál. Prostě oni vědí, že máte prachy, ale jak to zkoušej, vole. Jo, tohle to se musí udělat. 33%, tak pojď držováku. Failed. Fuck Mr. Držovák, to co se jinak nedá nazvat, tyma. Takže Straightport je už jen military. Myslím, že právě Straightu... To je pak dry dog ještě. To si nemůžu, protože jsem ještě furt nepřijel ten Nanban. Čeká, už sousedím s tím, víc? Ashi... Jsou takhle aliance. Tak. Vlastní hry. A vím, že pálím tahy, ale to není moc co dělat. Mogami, Morami, jak mi se jmenují. Jo, tadyhle v Echigu. Jako, co tam dělá? Prdne si, vaj? Mogami to jsou. No. Přesně to jsem čekal, že udělá. Či tady napadne tohle, ne? Teď já jsem... Takhle je Mogami ten. Já mu musím říct pojít kolem tohohle, prdele. Nekecej, ty vole. On to fakt udělal, ne?
jdem dál. Pane bože, vole, nemůžu dát pokoj chvíli, vole, nikdo. Co? Proč tam byl ten výzkum? No, konečně jsme to vykompenzovali, ale kolik je to to, no, recent events, no, Ha! Dívaně, od his tempo, tak. Ha? Sabotáž? No to nedojde, ale... No. To jsme to půl hodina, jestli to tady tohle epizod se natočí. Já nevím. Ale nech mi se to stejně dozvíte, jestli se natočí. No, dozvíte se to spíš i další epizodě. No. Čo budu ještě víc nasrný, než jsem byl teď na začátku týdla. No. Yes. Máte tolik bodů, jo, když se na to podíváte, jestli každý tenhle ten má skoro každý má třikrát, jo, že musíte to má. Dostanete dva skill pointy, ty vole, jako. Budu pytlát, ty vole. No, to je jedno, asi se tady ukončíme. No nic, tak tohle je všechno teda z téhle epizody. Budu určitě rád, když mě dáte palec nahoru, nebo odběr, nebo se páte na moji facebookovou stránku, nebo mě, jako mě napište i na Steamu. Nebo ne, napište, ale co asi mi přidejte na Steamu. Mějte se krásně a čau.